Přátelé, já jsem si dneska pozval, jsme se domluvili spolu, Tomáše Heislera. A proč jsem chtěl s Tomem dneska mluvit, já to tady musím vytáhnout. Kniha Dobrý život, je to tady takhle nalepím, Dobrý život ve stínu konzumní společnosti. Tomé, než vůbec tě představím a tak dále, musím říct, že pro mě, já jsem vášnivý čtenář, já strašně rád čtu, zajímá mě obrovské množství témat. A za posledních mnoho let, od Platona nebo od Kosy, jsem se nesetkal s knihou, která mi tak přidostla k srdci. Jasně, cestuju, já když jdu na poštu, na úřad, tak ji mám u sebe, kdybych náhodou měl chviličku, abych si zase mohl zalistovat. A tahle knížka se čte tak, že si člověk dá 2-3 stránky a může si s takýma hloubat, přemítat, srovnávat si to s vlastním životem, je to úžasné. Je taková dobře použitá. A je taková jetá a teď mám celý měsíc. Jo. Takže jsem takhle použitou neviděl. Jo, takže byla se mnou i zahraničí, jo, takže fakt ta knížka procestovala. Doporučil jsem jim mnoho mým přátelům, kamarádům a mě by strašně zajímalo, jak tě vůbec napadlo ji napsat? Jak mě napadlo ji napsat? No, úplně jako prozaicky, já jsem chtěl napsat příručku o tom, jak si vytvořit práci. A když se k tomu sedl, jako velmi praktickou mikroknížku, tohle má 640 stránek, to jsem pak nějakou jako 150 stránek, velmi praktickou, žádný prostě souvislosti. Mm-hmm. A když jsem k tomu sedl, tak jsem vytáhl knihu Peníze nebo život, což byla moje první kniha. Jejíž ambicí bylo dát jakýsi jako kontext té práci, protože práce je vlastně jako podmnožina života a tak dále. No a teď jsem ta kniha Peníze nebo život je z roku 2012 a já jsem zjistil, že to zoufale zestárlo a že ji musím přepsat. Že prostě nejsem schopný. Teď je takový jako můj rys povahový, který já si připomenu třeba na záhonku dneska. Já nejsem schopný nic zaset nebo zasadit, dokud neudělám všechny záhony. Tím pádem já přijdu časově jako seju něco 14 dní, 3 týdny později, než bych měl, protože musím mít hotový ty záhony. Něco prostě v mý hlavě mi nedovolí přeskočit ten jako proces. Stejně tak v té knize já jsem prostě musel přepsat tu knihu. No a jak jsem ji přepisoval, tak vlastně jsem zjistil, že si z toho Peníze nebo život moc nezbylo, že vznikla úplně nová kniha. Úplně jsem se to ponořil, že jo, trvalo to 5 let, než ta kniha vznikla. Dělali jsme na tom manšaftu 15-16 lidí a vlastně těch důvodů tam je víc samozřejmě. Jeden byl ještě, že my vlastně se pokoušíme s mojí rodinou a vlastně i přáteli žít ten dobrý život, aristotelovský, takový ten život žitej v souladu se svým místním nastavením, s nějakýma obecnýma cnostma k užitku druhým, místně ukotvený. A já jsem vlastně si dal za úkol zjistit, jestli je to prostě možný spaušalizovat některé ty věci, na kterých my prostě stavíme. No a pak nevyhnutelně, a to byl takový možná třetí cíl, protože si uvědomuju, a díky té knize jsem si to uvědomil ještě víc, že vlastně systém, naše kultura určuje to, co my děláme z daleko větší míry, než to, jak se rozhodujeme my sami, tak jsem si dal za úkol nějak zanalyzovat ty základní ekosystémy, v kterých žijeme. Rodinu, školu, zaměstnavatele, firmu, společnost jako celek, stát a pak planetu. Takže to byl takový vlastně jako třetí cíl, popsat stín konzumní společnosti. Já za sebe jako za čtenáře, já jsem v půlce. No. A i kdyby měla jenom desetinu toho rozměru, tak mě dala úplně maximum. No. A jsem v půlce a každá další stránka je pro mě nový objev. Je to fakt úžasný. A chci teda říct, že to je tak čtivý, že se u toho budete i smát občas. Já jsem se i fakt usmál. Jsou to těžký, hutný témata, ale pro mě to znamenalo odlehčenou formu, popisnou, jsem schopen si to převést do praxe, uvědomit si, co mi tím chceš říct, je to fakt krásný. Pro mě strašně zajímavé, jak jsi to říkal, zpětná vazba, protože já se považuji za člověka velmi, že zpětná vazba za celý můj život byla, že vždycky jsem takový ten vážný, co jsem moc jako nevtipnej, nehumorný. Tak je prostě pro mě prostě zajímavý slyšet, že to, co píšu, je jako pro někoho i vtipný. Ale měl jsi představu, když tu knížku psal, o nějaký jako skupině lidí, pro koho bude? Jako kdo si zmyslel, že si ji bude chtít přečíst? Jo, jestli to dokážu. Já neumím takhle o tomhle přemýšlet, ale vím už ze svého života, že
pokud já vyšlu ven nějaký svý myšlenky, že jo, píšu něco do blogu, točím nějaký videa, něco napíšu na Facebook, tak zpravidla reagují ženy 25 až 40 let z měst, většinou. Ale ta kniha je venku, já nevím, řekněme dva měsíce, teďka se nepamatuju, ani nevím, kolikátýho je. Možná ne. A z těch prvních ohlasů vidím, že ji čtou dost jako muži, že jsou dost často i starší než já, jakože to spektrum je tak jako široký. Takže možná to nebude přes pohlaví, přes věk, přes to, kde bydlej, ale budou to nějaké jako hodnotové věci, možná nějaká fáze vývoje vědomí, co nás bude jako spojovat, protože nás tyto věci zajímají. Protože jedna z věcí, kterou já se tam snažím vypíchnout, je, že nějak se, že já mluvím o tom, že je jeden z těch vlastně principů, na kterým to staví, je, že se každý z nás sestává z persony a ze stínu. Aha. Persona je takový ten, ta naše veřejná prezentace, to, jak se snažíme prezentovat ostatním, a to mi to nemusím vysvětlovat jako psychologovi. A pak je zbytek takový ten upozaděný, který nechcem, aby o nás lidi věděli, aha, a tomu se říká stín. A teď tohle je vlastně optika, kterou se můžeš podívat na každého člověka, na každou organizaci, firmu, vlastně stát. A co se tam snažím říct, je, že personu rodiny, školství, státu, společnosti, korporací, že jo, my máme vlastně naposlouchanou, nakoukanou, protože běžný občan západního státu ve městě ještě víc koupí denně, nebo koupí, mluvím hovorově, schytá, ještě hovorovější termín, 4 až 10 tisíc reklamních sdělení, z nichž většina nám prodává Konzum jako smysl života a řešení našich problémů. A všechny vlastně budují personu státu jako dobrotivýho ochránce našeho, že jo, a korporace jako vlastně místa, kde máme hledat zaměstnání, kde uspokojí všechny naše potřeby, ale o stínu se vlastně nedozvíš, že jo? Pokud jo, tak z nějakých obskurních blogů, od nějakých filozofů, historiků a možná disidentů, lidí, kteří vlastně odešli z toho systému. Já na toto vstoupím, já ty stíny vidím každý den v praxi, že tady lidi chodí z těch korporací a tak dále, takže to vnímám. Já si na chvilinku můžu jenom přerušit to k úžasných myšlenek. Za sebe, pro koho ta kniha je, ale úplně pro každý. Já když jsem teďko vyjde kniha Pohodové rodičovství, tak to je pro rodiče. Budíš ještě třeba pro učitele nebo trenéry. Ano, a nebo pro rodiče. Takže mám tam tu skupinu jasně vymezenou. Ale ta tvoje kniha je tak neuvěřitelně obsáhlá a přitom je tak čtivá, že si to, když si to přečtou rodiče, okamžitě dostanou náhled do rodinných mýtů, co tam děláme. Udělá se tam nádhernou rešerši vzdělávání, školství, jak ty školy ubližují a jak se to dá řešit jinak. Takže každý, kdo řeší tyhle témata, se tady najde. Je to pro lidi, kteří chtějí podnikat, je to pro lidi, kteří dělají ve firmách, pro ředitele velkých společností podniků, že si můžu, že to jde i jinak. Jo. Takže to je tak úžasná kniha a to jsem v půlce. Když má, jo, když o tom jako přemýšlíme, tak jako zájmově taky vlastně to nevydělíš. No. Si myslím, že to, co nás sjednocuje, pokud bychom teda hledali, pro koho ta knížka je, tak si myslím, že je to pro lidi, kteří ještě dneska taky podstatný, jako nakladatel teď mluvím, je to pro lidi, kteří ještě umějí číst, protože má 640 stran a 1500 poznámek pod čarou, který učtou tohleto množství. Ale ty jsou úžasné. Jako já se tak přistihu, že tam ty odkaz na nějaký film, jsem si ho zapsal, že tady se chci podívat, takže opravdu. Jo. Tohleto je vědecká práce, neuvěřitelná vědecká práce, která je napsaná extrémně čtivou formou, jako extrémně v tom, že se to o té koncertu číst. Tohle je zajímavé, že říkáš, protože já se snažím vlastně leta, mám nějaký jako blog, prezentovat se v čemkoliv jako odborník. Považuji se za člověka, který se snaží přijít tady určitým věcem na kloub. Spousta věcí, jak tomu na kloub přicházím, tak mě trápí. Zjišťuju, mimochodem jedním z obrovských přínosů té knihy je, že se ke mně dostalo neuvěřitelných nadějí. Na krásných, jak jsem mluvil o tom školství, tak všechny ty demokratické školy. Pak když jdeš dál do té ekonomiky, tak vlastně jsem pochopil vlastně díky tomu podstatu našeho podnikatelského modelu a všech jeho alternativ. To prostě byl pro mě jako neuvěřitelný přínos toho data. No. Jak ty sám, kdybys popsal třeba, když to tvořil, jako měl z někdy chuť, jako už se na to vyprdnul. Jako... Furt. Co byl největší třeba moment, když jsi to psal, jo? Co jsi musel překonat v sobě, aby si pokračoval?
Mě psaní pohlcuje mě i ty rešerše, to zjišťování v tom, myslím, že to máme stejný, že mě jako baví vlastně zjišťovat si ty informace, dávat si to do souvislostí, mraky literatury se musel pročíst, potrhávat si to. Miluju to sepisovat, to je nejlepší část, miluju psát. Ale co nesnáším, to bylo nekonečné, jsou ty korektury, chudáci vlastně jako kolegové, editorka Hanka, korektorky, všechny těch tam bylo víc. Takový to neustálý, už jako po 20. to přepisuješ, tak to bylo pekelný a byl to celý loňský vlastně covidový rok. To jsem jako, i zdravotně jsem to jako odskákal, protože jsem už věděl, že se to musí dodřít. Že to už není to kreativní, to už není to poznávání. Víš, ale hlavně i v tom šíleným množství obsahu. Já už jsem si nepamatoval, co jsem. Víš, že máš určitý věci, které do té knihy potřebuješ dostat. A teď vlastně a postavy, tak tam jsou samozřejmě postavy, že? Ta kniha je velmi osobní, takže tam je Péťa, moje manželka, je tam papa, můj kamarád, jsou tam holky. A teď já vlastně mluvím o nějakým příhodě s Péťou a teď říkám, představil jsem ji už, jako, a teď musím spát i 100 stránek a teď zjišťovat, jestli už jsem tam o ní mluvil, víš? A už jsem vlastně s každým dalším dnem už jsem byl tak jako unavenější a unavenější, že vlastně moje schopnost tohohle toho jako vnímání ještě jako klesala, že pak jsem byl šťastný, že už jsme to jako odbouchli. Jo, jo. Já teda zase jako čtenář musím říct tyhle ty knihy, že to tam není poznat. Z té knihy Sála, ty popisuješ věc, která je negativní na všech frontách a přesto to je napsané tak hezky, že tam je ta naděje, že se to dá všechno měnit jinak, že to je prostě jinak. A navíc to tam ty i dáváš, ty typy. Jo. A další věc, zrovna ta příběhová část, to máš za mě. Každou tu kapitolu, kterou jsem čet, protkává tvým příběhem, tvýma zkušenostma. Za mě kapitola, kdy jsi popisoval tvoje stěhování do Komořan. Musím říct, my jsme byli zrovna na Dovči, na pláži, já jsem hrval smíchy, jak Tomáš popisuje výměnu prasklého okna a takové věci. Jo. Takže na tom konkrétním... Mě ten život přináší takový absurdity, že... A takže fakt vám moc přeju, abyste si, když si tu knihu do ní ponoříte, abyste si fakt užili to čisto s někým, koho máte rádi. Jo? Já bych to čtel s partnerkou. Nečekal jsem, jak to bude bavit naše pubertální děti. My jsme tam leželi všichni čtyři vedle sebe a teď jsem četl tu pasáž o školství a teď oba dva, no to je úplně jak nás, no to je úplně přesně, no to je přesně to, co mě štve. Takže není to fakt kniha jenom pro hloubavý filozofii, ale naprosto praktická brožurka i pro pubertální dítě, když mu to někdo přežvěká. Hele, ale ano, mně se líbí ta brožurka, když bys točíš vyházel těch 15 poznámek pod čarou, pár obrázků, nějaký stránky vzadu, tak si myslím, že se znatelně zdenčí ta knížka. A děkuju taky za ty puberťáky, papa, což jasně. Je jedna z klíčových postav, ty ho znáš, kamarád vlastně, dal by se říct nejlepší kamarád z Afriky, žije v Praze, tak mi předevčírem posílal fotku, taky dostal svoji kopii a předevčírem posílal fotku Jaj, což je taky i tam zmiňuji jeho dcera, ty je 17 teďka, tak tu knihu je ona. A. Víš co, jako leží v tom a miluje to a hlásí tátovi, kde se všude o něm píše, tam o něm píšu hodně. Takže je to úžasný. Ještě když se teda vrátím tomu, co ti pomohlo to překonat? Dobře, byl jsi v situaci, kdy se ti fakt nechtěl. Jo? Co ti pomohlo to nastartovat zpátky? No, tlak kolegyň asi. Že, tam bylo tak vlastně hezký, že v průběhu toho procesu různý lidi jako různě odpadali a nastupovali jako jiní kolegové. A jinak samozřejmě jako asi nejvíc, těžko takhle říct, ale jako rodina, že jo? Jako Péťa mě obrovsky drží, manželka. Děti, že mě jako utvoří prostor, ona nás pečuje a já jsem vlastně fakt mohl, děti, že jo, ty jsou v Montessori škole, takže já vlastně na domácím vzdělávání se mě to prakticky jako nemuselo vůbec týkat. Jo. Takže já jsem měl od nich ten prostor, veškerý jako servis a mohl jsem jako ťukat a jet. A pak já jsem se z toho trošku, neměl jsem moment, kdy se složil, ale bylo mě už jako zlé. A potkal jsem celostní doktorku Míšu Šimkovou, tak tam mi jako pomohla nějakýma bylinkama, různýma radama. Pak šel čas, jo, přišly ty védské meditace, to byl Tomáš Remberg. Přišlo pár jako vlastně učitelů, však se říká, učitelé se zjeví, když je žák připravený, tak já jsem byl jako hodně připravený v téhle knize, protože mi to dostalo jako na kolena. Aha. A já mám tohle takový nějaký zvláštní taky svůj povahový rys, že prostě
klufnu a jedu, dokud to neurvu a tělo řeve a já prostě zalepím kontrolky. Jste tam krásně, krásně popisoval. Je totiž úžasný, že dobře, člověk si koupí takovou knihu, že jo, vykne si ty, jo, to mám moc stránek a to nebudu ani číst, ale je to pěkný v té výstavce, že jo, mami. Ale když si ještě představíš ten příběh na pozadí, jsi tam psal, že jsi psal v Maroku, ve Slovensku, jo, jo. Je tam pasáž z Japonska, tam si taky kus napsal. Jaký to pro tebe bylo to psát takhle někde mimo? No to je pro mě vlastně jako základ. Taky jsme se tam vlastně bavili, že já jako dobrý text, když se zamyslím nad svou minulostí, já jsem nikdy nenapsal doma. Nevím, co to je, že jo, výborně se mi píše v nějakým pohyblivým dopravním prostředku, takže skvělý jsou vlaky, jak žijeme v Komařenech, tam máme tramvaj číslo 17, to je náš hlavní prostředek, jo, že tam mám vždycky půlhočku, ale když bych se chtěl jako fakt zahloubat a psát knihu, tak pro mě úplně nejlepší je odjet někde jako do pytle na delší dobu, což před covidem my jsme se uměli sebrat s rodinou a odjet vždycky třeba na 6 týdnů. A tam to jako vzniklo. No a přesně jako vím, když si tou knihou listuju, tak přesně jako vidím tu situaci, že sedím někde v nějaký marocký kavárně a tam prostě tlučím. Takže Maroko? Nebo vím ten Avestus, jo, to jsem prostě psal v Chefchaouenu. Ne, Chefchaouen se jmenuje, takový městečko na severu Maroka. Lilo jak blázen, to byly strašný jako záplavy. A já jsem tam dva dny v kuse, jako by, to je vlastně strašně intimní a bolestivý do určitý míry příběh, který jsem potřeboval ze sebe dostat. A jako by jsem se nějak bál, ale dostal jsem to ze sebe, bylo mi hrozně blbě. Ty říkáš, že to je super vtipný, to jsem rád. Já musím říct, že tahle kapitola je fakt vtipná a napadlo mě, to bude nějaká žaloba určitě, protože ty tam ukazuješ ty citace těch mailů, co jste si posílali, to je tak osvěžující to tam vidět. Ale je to, víš, jako prostě jsou věci, kdy cítíš, že si nemůžeš pomoct, prostě jako musíš. Povídáš si s těma sousedama, vlastně všichni brečejí, všichni nadávají, všichni nadávají na to, jak naletěli, jo? Že prostě jako cítíš, že to prostě musí sepsat. A vlastně všechno, i tyhle ty citlivé, intimní věci, které tam jsou, tak jsem se snažil maximálně podložit. Pokud jsou to mý věci, tak je vždycky prezentuju jako moji zkušenost, negeneralizuju. Ano. A kdykoliv tam mám nějaký mail od třetí strany, tak tam mám souhlas, že to můžu použít. Jo. Víš co, takže udělal jsem maximum v tom, aby to bylo jako čistý a pro mý svědomí je to čistý. A vlastně to byla psychoterapie do velký míry se spoustou těch příhod, že jsem měl možnosti dostat ze sebe. Já nevím, jestli už jsi... Právě krásně vysvětluješ fungování korporací a to, jak to všechno vzniklo. Zdroje. Tak až skončíš tuhletu anatomii firmy, tak tam je velmi pro mě taky důležitá mnoho let kapitola zodpovědnosti firmy. Kam patří manipulativní marketing, veškerý greenwashing, lobování, daňový ráje, offshoreový účty, politika otočných dveří, strategie 4 psů. Tam je spousta takových vlastně věcí, které zůstávají běžnému člověku. No, ale víš co, zase jsou to vlastně velmi jako citlivé věci, které já teď na slušné firmě, každý úterý mi vlastně z toho vychází blog a jako upravuju těchto textů, takže už jako ono se to dostává mezi lidi. A to byla taky kapitola, kterou jako jsem cítil, že musím dostat ze sebe. A to proto, že jsem 8 let dělal v korporátním marketingu a podílel jsem se, byl jsem vždycky kolečečko. Kolečečko vlastně v soustrojí, ale podíval jsem se na hrozných věcech. Jo. Prostě moje poslední štace byla vlastně v GE, v multiservisu, splátkový prodej, kdy vlastně jsem se podílel na té šílené exekuční katastrofě. To je prostě biznis s chudobou. Mimochodem, tahle kapitola je úžasná. Když popisuješ své pracovní korporátní zkušenosti a věta, která tam je horší, by to snad bylo, kdyby prodal na šlapný miny, jo. Tak to jsem zase... No, nebo kdybych dělal marketing nějaký fašistický strany. To jsem se tady dosil smíchy a musel jsem to číst Milánkovi celou tu stránku, protože viděl mě, jak to čtu a úplně mi takový slzy, jak je to krásně napsané. Vlastně píšeš o šílených věcech. A to je na tom to zajímavé, že já teď o to přemýšlím a děkuju, že to říkáš, že já jsem vlastně ze sebe dostal bolest. Často tajemství, často tady jsou, je tam mnoho věcí, o kterých jsem nikdy veřejně nemluvil a potřeboval jsem je dostat ze sebe ven. Těžký. A teď někdo přijde a řekne, to je tak
taková sranda. Ne, já tam vidím to, to šílený, to, ale no? Ty napíšeš takovou formu, jo, možná protože mě ty témata obrovsky zajímají, že, ale dobře, četl jsem si to s partnerkou a ta se smála stejně jako já, říkal, to je úžasný a smál se i můj 14-letý syn. Mě to těší, mě to tak, jako díky Bohu, jestli to takhle někdo vnímá. A přitom to není zesměšnění toho tématu, ale je tam ta hloubka toho tématu. Ale vlastně možná to je tohleto, že ty ukazuješ tu totální absurditu věcí, které člověk nevidí. A najednou to vidíš a směješ se sám sobě, že si z toho nevšiml. Je to fakt. Hele, já jsem strašně chtěl ten rozhovor, protože ta knížka mi tak přizostala a to jsem ještě nedočet. Jo. A už teď jsem... Tak uvidíš, co budeš říkat ještě. Ale to mě vůbec... Neslékej kamhle, to mě vůbec... nevidíš. Ale kdyby se mi tady tohleto vůbec nelíbilo, tak tohle je tak převratný pro mě, že to vůbec mě jako neřeším. Pro mě osobně teda, jako čím jdeš dál, pro mě to bylo převratnější. Jo, no tak, to, tak uvidíš. Tak se mám na co těšit ještě. No. Mě bylo až líto, když jsme byli letadle, že už to přistává. jsem byl začtený zase do tak super textu. Ale já to úplně rozumím, protože momentálně já jsem nedávno objevil Jasona Hickla. Mm-hmm. To je pro mě jako dar z nebes, čtu jeho druhou knihu, ano. Vlastně on napsal dvě. A první jsem zhltnul a vlastně co stránka to, aha, jako počkrtáváš, zapisuješ, všem to vypráví. A teď to stejně tady čtu Less is More a to samý taky prostě. Takže já ti rozumím. No. A pokud to má na někoho takovýhle efekt, tak já jsem jako obrovský poctěný a stálo to teda za to. No. Fakt to stálo za to. Řekni mi ještě třeba, co tvoje rodina, jak to jako vnímala, že takový dílo jako tvoříš? Co tam bylo na pozadí? Třeba holky, jo? Jestli něco říkají, taťko, to je dobrý, nebo taky, co blbneš? Jo? Jaký tam bylo zázemí? Já ani člověče nevím. Holky jsou teďka v takový farmě, jak vyprávíš, jak si s Milánkem povídáte, tak my si povídáme, ale holky se nějak, jakože by se vyptávaly na detaily mýho přemýšlení, uvažování, psaní. Já jim zpravidla hlásím, když o nich něco někde píšu. Tady mám třeba kapitolu o naší zkušenosti se sociálníma médiama. Když k nám do rodiny přišli, tam ještě myslím, že nejsi, když přišli iPody, to mě pak zajímalo, co na to řekneš, protože tvůj přístup je jiný, tak nám to dost rozvrátilo rodinu a měli jsme dost jako potíže. Teď už, když bych dělal teďka update té knížky, jak už myslím, zase jsme dál a máme na to nadhled, tak nevím, jestli si jim třeba nahlásil, že tam jsou tyhle ty informace, ale vždycky to jako hlásím. Aha. A oni to tak nějak, že oni se do toho narodili. Jasně, vlastně. Já vlastně ten náš život sdílím od malička, mám tam samozřejmě nějaký filtr, že nezdílím všechno. Že víš, můj asi nejvěrnější čtenář je, jak už to tak bývá maminka, že jo, jako rodiče vždycky, že jsou vlastně hrdí na ty svý děti, takže ona to čte. A teď taky jako říká, že spousta věcí dochází a má jako obavu tam z některých těch jako pasáží. A táta ten to má teď rozečtený, ten to má sebou. A jinak nemám žádný moc. Hele, ta kniha se prodala, to byl konec února, ne? Jste ji vydali, kdy ona přišla? Já vůbec nevím. Nějak půlka února možná. Něco takového, takže měsíc a půl třeba. No? Já jak ten covid, já vůbec nevím, kolik na týho je. Ale to byla toho úplně stejný, já bych neměl napsaný, kdy přijdou klienti, já budu zkušit, co bude říkat. Ale mě by zajímalo, jestli už ti přicházejí zpětně nějaký zpětný vazby. Už jo. A co teda, co se dozvídáš od lidí? Jako nějak hejtou to, že to je hudza, co stále? Ne. Jedna věc mě zaujala, vlastně už toho, já jsem stavila poznámku, ty jsi použil negativní, že je to o negativních věcech. A to by mě i zajímal vlastně tvůj pohled. Vnímám, že v naší společnosti my právě skutečnost dělíme na negativní a pozitivní. Veselou a takovou tu temnou. Já si ale myslím, že skutečnost je jedna a je celá a my žijeme ve společnosti, kde nám je podsouváno, že bychom měli být šťastní, že to je naše výsostní právo a že ty škaredé věci, ty bychom neměli řešit, to by se mělo někde schovat a jsi moc negativní, víš, jsi moc jako to. A myslím si, že to je na úkor vlastně pochopení té skutečnosti, protože my když vlastně ty věci, které nám dělají nějakou úzkost, strach, nějaké emoce, které nám nedělají dobře, tak my je někde jako odházíme, tak vlastně nepochopíme, jak to funguje. A čím méně pochopíme, jak to funguje, tím méně máme možností vlastně přiložit ruku k dílu a nějak ten systém přenastavit. Ale to ti tak rozumím. Teďka na chvilinku jenom odbočím. Já se bavím přístupem dětem, jo, mám projekt do vychovat a někdy máme nějaké diskuzní skupiny. Já když tam napíšu nějaký příspěvek, který jenom poukazuje na ty nefunkční věci v těch rodinách, tak je tam obrovské množství rodičů, co si do mě pustí. Jo, a teď se začnou hájit.
A mě to vždycky hrozně líto, že místo abych se podíval na to, aha, to se dá posunout, to se dá změnit, tak spíš to člověk vezme, že do nich utočím, jo, a že tlačím na dokonalost a tyhle ty výroky. Místo říct si, ty brděl, to jsem já vlastně řvu od rána do večera, já mám denně 50 povelů. A o tom já právě mluvím. A ty vlastně tohle ty stejný děláš, co se na ty celospolečenský úrovni. No. Ukazuješ na ty věci, které prostě nefungují nebo fungují špatně. Souhlas. Nevím, jestli jsem to tam někde v úvodu zdůraznil dostatečně, že to není kniha o pozitivních nebo negativních věcech, i když určitým náhledem by mohla být, že to je spíš kniha, která se snaží popsat tu neviditelnou nám běžným lidem schovanou část. A je tam ambici, že čím líp pochopíme tu skutečnost, tím líp si můžeme uvědomit, že opravdu situace je vážná, že opravdu těch krizí, kterým čelíme a budeme čelit, je hodně, a že v tomhle a v tomhle bychom náš systém měli přenastavit, máme-li mít nějakou budoucnost. Mm. To byla moje ambice. A mám pocit, že se to nějak podařilo podle těch prvních ohlasů, že dost často nedostal jsem zatím, a nevím, jestli to přijde třeba u knihy 13 000 dní, mý předchozí, já jsem nedostal žádnou negativní recenzi třeba. Ta kniha se nijak dramaticky neprodává, prodává se furt, ale málo, ale nepřišlo vyloženě, že by to bylo úplně jako mimo. Jo, což u Peníze nebo život jsem dostal. Jako první recenze vlastně byla, že to je úplně jako mimo kniha. Co to s tebou, vybavuješ si tu situaci, co to s tebou dělá, když něco tvoří, jak do toho kus svého života, kus svého poznání a najednou někdo přijde s takovou zpětnou vazbou? No já tam vidím dvě roviny. Pokud je to takový ten anonymní výkřik na Facebooku, kde ty vlastně vůbec netušíš, co je za tím profilem, jo, jo. Jestli tomu člověku je 18 nebo 70, jestli to je laureát Nobelovy ceny, nebo jestli to je psychicky narušený člověk a jenom tam výkřik, že jo. To je jinak, tak si řekneš, do pytle. A vlastně že jedna z věcí, kterou jsem snažím popsat, je fungování sociálních sítí. A vlastně to chceš opustit. A jde, jo, já sociální sítě snažím používat pro šíření myšlenek jako nástěnku a moc se nedívám na ty komentáře. To mám úplně stejný. O co prosím na druhou stranu a co mi velmi prospívá, je, když by někdo přišel vlastně jako s pochopením toho kontextu a chtěl mi ukázat mý slepý skvrny, který já mám a vždycky budu mít, každý je máme. Hele, tady třeba, což třeba, jo, vidíš, to je vlastně skvělá zpět. To byla jedna z prvních zpětných vazeb, můj soused Petr Děťák, to je taky takový jako ty knihomol a čte jak stroj, ten čte prostě pět knížek najednou a takovou knihu přečte za čtyři večer. Aha, nejde spát. No a ten mi hned hlásil, že hele, tady máš chybu, tady máš nepřesnost, tam jsem teplotu vlhkého teploměru a rostní bod, prostě přestože jsem to konzultoval s klimatologama, tak tam mám nepřesnost. Aha. Ty jsi mě tam upozornil na to, že mám blbě očíslovaný mýty, což nám uteklo, víš. Pak já si uvědomuju teďka, že tam máme nějaký sazecký věci, které by se dali udělat líp, aby ten text líp plynul. Takže o tohle prosím, protože se snažím do druhého vydání tyhle ty nedostatky vychytat. A právě, jak jsem ti říkal, že to bylo tak hustý, že já už jsem to vypustil. Tak jsem to vypustil s tím, že prostě, že jo, to rozhodnutí bylo prostě zničit si zdraví, anebo to vypustit. S vědomím, že tam můžou být nějaký mušky, který se prostě do druhého vydání vyladějí. A o to teď prosím, že lidem píšu. Takže něco malinko přichází, ale většinou ty ohlasy jsou... A jsou to úplně kosmetický detailičky. Zatím nemám, jakože, tyjo, tak to se souhne tady, jako, jo, a že jsou oblasti, v kterých, já nevím, s ekonomikou mi pomáhá Naděja Johannesová, se školstvím Jana Nováčková, s klimatologií Jožo Pechor, že já jsem tam měl hromadu lidí, kteří mi vlastně pomáhli s tou odbornou stránkou, ale stejně je možný v oblastech, jako je ekonomie, což taky absurdní, že já jsem to studoval na dvou vysokých školách a vždycky mi to bylo strašně protivné, to, jak se to učilo. Tak potom, že jsem to vlastně studoval, nějak se tomu věnil, tak stejně tomu furt nerozumím. Takže jsem se snažil to popsat tak, aby tomu vlastně rozuměli i ty, co tomu vůbec nerozuměli. A je možný, že jsem to zjednodušil až tak, že jsem tam možná v tom zjednodušení udělal nějakou chybu. A to nevím. Naděja Johannesová to teďka má, tak to přečte, řekne mi, ale snad ne. No a ty ohlasy vlastně se složitě dostávám. No to je jedno, to je krásný. Tak jsou většinou takový, jako máš ty, jakože děkuju, otevřelo mi to oči v něčem, je to fakt jako vážný, pochopila jsem konečně, jak fungují ty korporace,
Myslím, že to klima se tam celkem podařilo vysvětlit. Ale já musím teda říct, já miluji historii a za mě třeba bylo převratný pochopit jiný náhled na morovou ránu v Evropě. Jo? Já vím, že to je třeba jako minoritní téma téhle knihy, no, úplně jako pod čarou, ale to bylo pro mě tak objevný, jenom pochopit tu souvislost, která mi dala totální logiku v tom principu. Pro mě to bylo taky obrovský objevný, jako vlastně to, co se stalo v tom pozdním středověku a ten vynález té korporace a centrálně vynález. To jsem vůbec netušil, to byla pro mě úplně nový věci a fakt teda jsem koukal. A to je vlastně jako o tomhle vůbec není ani vlastně v západním světě není diskuze o tom. My vlastně jako to nespochybnujeme, přestože už bychom měli. Jo, jedna negativní zpětná vazba, to jsem zaznamenal na Martinusu, je, že tam jednu čtenářku rušilo, a to se pokusím asi trošku jako zjemnit, že tam na několika místech zdůrazňuju pro čtenáře na východ od Aše. To totiž editorka Hanka mě vedla k tomu, abych, že jo, já tam mluvím, snažím se vysvětlit kapitalismus, snažím se vysvětlit komunismus, takový vlastně jako témata, který my za těch 30 let máme dost, jako tady furt ještě, je to jako dost těžký. A proto oproti, když to porovnám s kamarádama v Německu, v Holandsku, tak spoustu věcí my si musíme extra vysvětlit, že není jenom kapitalismus a komunismus, je mnoho odstínů kapitalismu. A že kromě kapitalismu, komunismu jsou i mnoho jiných způsobů, jak uspořádat ekonomiku. Že jo, takže na mnoha místech já mám vlastně tohleto upozorňuji, že nechci návrat komunismu. Upozorňuji, že nechci návrat na stromy. Upozorňuji, že nebojuji tady prostě proti tomuhle. Takže to ta paní psala, že jí tohleto štvalo, tohleto upozorňování. Ale to jsem vůbec nezaregistroval. A tak víš co, každý máme svý každý z nás štve něco jiného. Přesně tak. Trefíš se do nějakého tématku, který může být toho všechno člověka. No. Fakt úžasný. Zase se vrátím zpátky k tomu, že to může každýho obrovsky obohatit o souvislosti. No, moje partnerka je sporták, jo. Nemyslím si, že by se někdy četla knihu tohle ražení a úplně hltá každý slovo. Tahle nedělní dopoledne jsme četli u snídaně a četli jsme tak s takovým zanícením, že jsme skončili někdy o půl 12. Četli jsme a si. Ono, já možná jsem měl štěstí v neštěstí, že ta kniha vyšla v době, který vyšla, že je tomu daleko víc rozumět. Že si vzpomínám, 2019, covid je tady s náma od března, rok 2020, tak podzim 2019 já jsem si povídal takový jakoby videokast s jedním kamarádem, vlastně s námi mluvil o těchto věcech. A teď pod tím komentáře byla tam část lidí, říkali jako skvělý paráda, ale hodně komentářů byly o tom, že ten zelený marxista, jo, co to kydá a žádná krize neexistuje, já bych ho poslal ven, ať ví, ať dělá skutečnou práci. Uběh rok a vlastně ty věci, o kterých tam píšu, tak jsou vlastně fakt jako na talíři. Dneska jsou, myslím si, že jim je daleko víc rozumět, než kdyby ta kniha vyšla v roce 2019. No. Což taky ještě budu muset vyladit do toho druhého, jak kdy ten text šel do tiskárny, já nevím, prosinec 2020, leden, že jo, tak na přelomu roku. A teď my jsme vlastně ještě nevěděli, ta třetí vlna, že jo, co to, že jo, spousta věcí ještě se v tom covidu odehrála a odehraje, tak já ho tam nějak interpretuju, ten covid, ale myslím si, že mám úplně jako nový náhledy, kdyby tam možná stálo zapracovat teďka do dalšího vydání. To je na poslední kapitola, že tam jsem ještě nedostal. No, ale spousta věcí, že já tam jako je tam spousta tvrzení a teď si řeknu, tak v průběhu epidemie covidu v roce 2020 se ukázalo, a teď vlastně zjistí, že ten covid nebyl 2020, ale on je i 2021 a možná bude i 2022, uvidíme. Budeš postupně dopisovat. Tak to tam budu muset nějak jako poupravit. Ale zkus mi popsat takový ten pocit, že knížka ti přišla domů nebo do skladu nebo někam, co si v to chvilku vnímám? Asi úlevu, no. Úlevu, zarostí učení. Ale já jsem byl strašně unavený, víš, takže myslím, že spousta věcí mi ani jako nedošla. A vlastně mi ani nedošlo, jakože v tomhle já vždycky dovedu sebe překvapit, že já se živím vydáváním knih. Jasně. A vlastně mi nedojde, že když je nová kniha, tak vlastně to všechno začíná. Všechna ta práce, že všechno to facebookování. Aby se o ní někdo dozvěděl. No, no, no.
a vlastně, jak se ta kniha dostane ven, tak ti začnou různí lidi psát s žádostma o rozhovory a o různý, jako, takže já mám pocit, že jsem tak jako nabral trošku dech a už jsem zase trošku v tom. Jo. No, ale asi úlevu, no. Úlevu a radost, že to je pokupy, protože byla tam spousta takový tý, jak jsem říkal, že takový tý satisfakce, že jsem mohl to někde sepsat, některý ty věci, že jsem prostě potřeboval, aby to šlo ven. A promiň, no. Ale vidíš, nejdůležitější věc možná. Já jsem měl v období takovýho dost environmentálního žalu a sociálního, jak se k tobě dostávají ty informace v rámci té knihy. A řekl bych, že ta kniha mi hodně od toho žalu pomohla. Překvapivě. A možná je to tím, že dělání všechny smutky zahání, že jsem vlastně, jako mám pocit, že jsem udělal, co jsem mohl, víc už nemůžu. Je to udělaný a víc už se nemá smysl stresovat. Ale... Ty jsi ze své pozice udělal v tu chvilku maximum, no, co jsi schopen. A to je moje naděje s tou knihou, to je její úloha, kterou bych si přál, aby se hrála, že prostě pomůže nám ukázat ten stín, pomůže nám ukázat kořeny našich problémů a pomůže nám ukázat, co bychom měli dělat. Takže mě to strašně v tom pomohlo. A tohleto trápení, samozřejmě ukázat, že nevíme, tak mě prostě opustilo. Jo. Takže v tom pomohla mě od environmentálního. Jo, to je pěkný. A máš už takhle jako na pozadí nějakou další, jako, co bys si chtěl zpracovat? Nebo teď komu? No, tu brožurku o té práci. To musím, a to je moje téma. Jako, já to miluju. Vlastně to mám napsané v hlavě, jenom potřebuji sednout a sepsat to. Akorát jsem zavalený, já si umím nechat zavalit různýma jako projektama, jinýma, tak se k tomu nedostávám. A to je tvoje další srdcovečka. No, já si nějak furt myslím, že práce je vlastně jako dost důležitý základ našich problémů, že my jsme vlastně práci pojali jako obživu. A že jsme, taky nevím, jestli tam už seš, ale snažím se říct, že jsme tvořiví. Že čím víc můžeme tvořit, tím víc se vlastně jako napojujeme na sebe, protože sebe vyjadřujeme, kdo jsme. Čím míň děláme, místo tvoříme. Čím víc práci pojímáme jako zaměstnání, obživu, což, že jo, já jsem bez práce, já chodím do práce, pro většinu z nás je práce obživa, tak tím víc se pod sebe odpojujeme a tím víc jsme vlastně náchylní, je to správný slovo, jsme vlastně oběti konzumu, protože o to víc my potřebujeme to daleko dotáhnout, koupit si nějaký věci, aby nás vlastně v ostatní přijímali, tak místo toho, aby nás přijímali pro to, kdo jsme, protože tvoříme ty užitečné věci a jsme vlastně funkčním členem komunity, tak nejsme, protože jezdíme někde do nějaký továrny nebo kanceláře někde vydělávat, nebo sedíme u Zoomu a tam něco ťukáme, tak pak si musíme koupit ty velký auta, ten velký byt, ty drahé hodinky a ty různý jako blbosti a různý tituly a exotický dovolený. A to je prostě zcestí, že jo? Tak tě hodí do toho hypotékového otroctví a do vleku složenek, protože musíš čím víc potřebuješ nakupovat, tím víc musíš vydělávat. Takže já si myslím, že pokud rehabilitujeme práci, osvobodíme práci od zaměstnání, dovedeme si práci vytvořit, místo toho, aby jsme ji hledali, tak se prostě začne ten svět fakt měnit. Víš, že to je pak to téma vlastně výchovy, že ty neodjíždíš do toho zaměstnání, nevracíš se úplně vyšťavené, ale prostě ta práce tě dobíjí, protože tvoříš, tak vlastně najednou se všechno začne jako dít správně. Takže tohle chci sepsat. Tak to se chci zepsat na holem, tak už musím. Já tady třeba budu trošku pošťuchovat, že by to bylo, bylo důležité. Něco takového fakt chodit do placu, protože já se s tím setkávám v praxi v ordinaci, že lidi chodí po 40, že mají pocit, že ten jejich život je o ničem, že chodí do práce z práce, jenom hákujou, nebaví je to, cítí prázdno a to možná by bylo nevyhodnotelné. Ta věc, která by mi strašně pomohla. Já jsem vlastně nikdy nebyl zaměstnaný. Naposledy si pamatuju u Mekáče na praxi, někde v 16 letech. Jo. Takže... Proč já jsem musel vlastně strávit 8 let? Abych mohl napsat takhle skvělý dílo. Tomu. Asi jo. Asi to bylo nevyhnutelné. Máš něco, co bys chtěl třeba zkázat lidem, co tu knihu ještě nečetli? Jako třeba proč by bylo fajn si ji přečíst? Z tvýho pohledu. To já neumím říct. Spíš mý přání je, aby se ta kniha dostala k lidem, který jsou vlastně v takové fázi vědomí, tak připravený, že jim může pojmenovat věci, které vlastně jenom cítí. Což je vlastně často taky součást těch ohlasů, které dostáváme. Mě to pojmenuje, to prostě je všechno, ale to je všechno strašně jasný.
jenom ti to prostě pojmenuje. A pojmenovaný démon ztrácí sílu, že ty najednou vidíš a chápeš. Tak spíš já mám takový jako přání. A my ty knihy, že ty víš, že oni nejsou ve většinové distribuci a pokud tam jsou, tak se tam dostali ne naším přičiněním. Jo. Takže my vlastně máme tendenci lidi prosit, aby nám je pomohli šířit. Pokud vás ta kniha natchne, řekněte o ní kamarádům a to je vlastně to nejhlavnější. No. Tak, aby se prostě dostala k těm správným lidem, protože neexistuje kniha, která byla pro každý. Každá kniha je prostě pro někoho. Jo, s tím souhlasím. Proto už jsem několik příspěvků dával vždycky, co to tam vyfotím dám, protože je to úžasná knížka tady toho. Ještě, když už jsme tady u toho, Tome, jaký knihy vydáváte? Teď pojďme na chvilinku od tvý knihy, čím se zabýváte. Já to vím, ale chtěl bych, abys o tom trošku popovídal. No já jsem začal vlastně tou prací tím, že jsem se divil, jak lidi pracují, že 9 z 10 lidí vlastně nesnáší svoji práci. Jo. A začal jsem proto dělat, psát blogy, přednášet, propojovat různě lidi. A protože jsem od malička knihomol, vlastně jako ty, tak jsem věděl a čtu spíš v angličtině než v mateřštině, že existují skvělé knihy, které dovedou vysvětlit, proč to tak je a co s tím. A našel jsem Podivína, Štěstí doručeno, Svobodu v práci. To byly úžasný tři knihy, které byly v angličtině, byly v knih, ale vlastně v té době bolestivý. A dneska už je to vtipný. Jo. Takže my jsme začali snahou změnit to, jak se u nás pracuje a podniká. Jo. Od hákování k tvorbě a od podnikání, jehož cílem je kumulace zisku pro vlastníky, k podnikání, který je obecně prospěšný. Takže tohle byla pár let naše snaha, vydali jsme pár knih vlastně s tématem práce a podnikání a vlastně jak šel čas, tak mě docházelo, že práce je vlastně podmnožena života a že pokud vlastně jako nepochopíme, co je radost versus radovánky, co je to skutečný smysl toho života, tak ta práce je vlastně sranda, jo? Že spousta lidí to, co já jsem se snažil říct, tak chápalo tak, že odjedou někde na pláž a tam budou čukat něco u kompu, že to jako ono. No, není. Mm-hmm. Takže jsme se začali posouvat vlastně do toho, já jsem si našel od Aristotela ten dobrý život, vlastně celá ta kniha je o toho. A myslím, že milníkem byla kniha Domácnost bez odpadu, což bylo o tom, jak si zjednodušit život produkcí menším, tím, že budeš produkovat mým odpadu. A těch knih, já mám pocit dneska, že je 18 nebo 20, já ti je nedokážu teďka vyjmenovat. Ale za mě jedna lepší než druhá. Za mě. Máme taky svý ležáky. To jo, ale když vezmeš ten obsah, ale tak jak? Každá je to kniha, která tě může v životě posunout, ve tvým životě, no. Větší radosti, v pochopení souvislosti. Souhlas, co se mě týče, protože základem vlastně toho, co vydáváme, jsou knihy, které nás nějak odrovnali. Jakože to prostě, to tady není v češtině, tak to musíme vydat. Tak proto, že my jsme si dost podobní, tak to natchává mě. Je logický, že to natchne tebe. Gábor Maté třeba je obrovský objev, že jo, prostě maďarský, kanadský lékař, vlastně dneska už maďarského původu, který dovede neuvěřitelně vysvětlit podstatu lidského zdraví a radostního života. Tak to byla taky taková vlastně sázka do loterie, kde taky ještě zajímavý, že často je to, že si to přečteš a musíš to vydat a dost často taky hraje roli tlak kamarádů nebo okolí, že třeba s Gáborem Matem. Za náma chodilo x lidí, musíte toho Gábora Maté vydat, zvíříte to, jo. Musíš jako. A tak jsme sbírali odvahu, až jsme se do toho pustili, první knížka opatrně, druhá a teď najednou jako nestíháme vlastně dotiskovat a vlastně jako žasneš, ty ohlasy jsou jako obrovský. No Summerhill, že jo, taky jako potkáš. Tam taky mě přijde vlastně do dneška zajímavý, že spousta těch knih, které vydáme, tak jsou vlastně knihy starý. Jo. Summerhill je z 60. let. Mě tenkrát, když jsem na tu, ta kniha mi přišla do cesty, jak jsem se vlastně udivil, že ještě není v češtině, že já nevím, v srbštině, v maďarštině, prostě všude přeložená, jak to, že není češtině, tak jsme jako by to museli vydat. A kniha z 60. let, to bylo to ještě někdo kupovat, chce jako to a obrovský bestseller. Podivín byl vlastně z 80. let, taky si říkáš, ty jo, jako, ale je to natolik nadčasový, že se to prostě jako dotiskává. No, tak... Takže když bych chtěl lidi podívat na to, co děláte, tak
kam se můžu podívat? People.cz, people.cz. People.cz. Tam je všechno. Takže my vydáváme vlastní knihy a pak se snažíme ještě, protože já si dost času odsedím u různých Facebooků, blogů a videí a ty knihy, protože moje vášeň, bych řekl, to mě jako baví, taková jako uchylka, je šířit knihy. Já prostě jo. Taky to máme asi stejný, že když najdu knihu, která mě prostě odrovná, já prostě o ní musím říct ostatním. A proto kromě vlastních knih, kterých máme těch 18-20, řekněme, a chceme to udržet jako malinký, my jsme vlastně firmička o dvou lidech, to děláme s Pétěou, s manželkou, tak když už sedíme u těch Facebooků, píšu ty blogy a videa a přednášky, tak se snažíme pomoct různým jiným knihám, ještě k lidem taky. Protože je spousta knih, pokud se vlastně neví, tak je tam prostě taky zařadíme. Takže vlastně jsme takový, dal by si říct, i knihkupectví online. Jo. To je krásný. Tomu já ti strašně moc děkuju. Za tuhle knížku a vůbec. My se vlastně známe, je to ještě řeknu náš příběh nás dvou, jo? Jako, protože já jsem přednášel na ČVUT, už je to 15 let zpátky možná, a na každý druhý přednášce jsem slyšel, to je jak Tomáš Heisler, to je úplně stejný. To je bomba, vy byste se měli spojit. A já napodobně. Jo, a takhle to chodilo, až nevím, jestli já nebo ty, jsme si napsali na Facebook. Já už taky nevím. Jeden z nás prostě toho druhého kontaktoval. Ale kamarádi nás dali dohromady. Ale vlastně ti jako účastníci těch našich seminářů nás dali dohromady. A já jsem se s tomhle věnil za dva roky. Teď se teda vidíme po měsíci a půl, což je úžasný. Ale připadá mi vždycky, že se známe celý život. A když jsem četl tu knížku, takže jo, čtu knihy a třeba narazím, no, s tím úplně nesouhlasím, já bych to vnímal. A tady jsem nenašel, začím na 300 stranách, jsem nenašel jednu jedinou řádku, se kterou bych nesouhlasil. To je zajímavé. Nebo se kterou bych měl jiný pohled, nebo jo, jako jinou zkušenost, jo, úplně jako doslova. Takže ta kniha mě dostává. Je tam spousta nových věcí, které jsem netušil. Zajímavé na ta historie těch korporací, to je fakt pro mě třeba úplně nový. Musím ti říct pro mě taky. Jo. V tomto byl skvělý výzkumný projekt. Takže okamžitě jsem samozřejmě, já mě to totiž baví, takže jsem se nedíval, jako z toho Španělska, mě to strašně baví, jako ten kontext jako takhle dokreslit. Tak to teda pro mě je bomba kapitola. A samozřejmě všechny ty zkušenosti, jako to je nezaplacení. No ale nápodobně vlastně, že když se bavíme o tom, že naše obrovský společný téma je to rodičovství, výchova, dětství, tak ty taky vlastně cokoliv jako řekneš, tak já mám potřebu si to jako zapisovat, že je krásný, když vlastně takhle děkujem těm kamarádům, jestli se dívá na to nějaký kamarád, co nás dali dohromady, když se takhle dvě střízněný duše potkají, to je fakt jako pěkný, chci za to žít, to je slova. Tak jo, tak přátelé, pokud ji ještě nemáte, za mě je to povinnost, ale taková ta nádherná byla, i kdybyste ji četli rok, to vůbec nevím, dva roky, to vůbec nevadí, víte, já už taky čtu měsíc, ale je to extrémně obohastující v tom pochopit, v čem tady žijem a jak by se to dalo žít jinak. No, to je pro mě, v tomhle tomu je pro mě tak nějak takhle cena. Hele, děkuju, Milane, za tu možnost si o tom popovídat, že to je můj třetí rozhovor o této knize. A já se furt učím vlastně, o čem to vlastně je, že je tak obrovský a tak dlouhý to bylo, já jsem v tom byl tak ponořený, teď se pomalinko vynořuju, že se vlastně jako pomalinku budu učit vysvětlovat, co to jako je a ty otázky a postřehy tvoje jsou pro mě jako hrozněci. Takže děkuju, že jste to mohli probrat. Tak já doufám, že až dojedu tu druhou půlku, že to dáme repete, že bude celá za mnou. Já budu moc rád. Dáme repete. Já budu mít víc ohlasů, já už mám taky přečtený. A myslím si, že to bude, že my jsme vytiskli těch kusů 2500, což bude brzo pryč. A já mám tím pádem málo času na to, abych do toho druhého vydání udělal ty potřebné změny, které tam chci udělat. Takže když tě to bude ještě bavit až do finále, tak já budu moc rád, když si to zopakne. Tak jo, tak přátelé, mějte se moc hezky a já doufám, že s tom si asi takhle pěkně za chvilku popovídáme za pár týdnů. Děkuji. Tak jo, já taky.